Já jsem tady s Katkou a Katka je nalíčená podle posledních trendů podzimních ve zlaté barvě. A jak z tohoto denního líčení udělat rychle večerní? Pojďme si to ukázat. Tak nalič si linku k vnějšímu koutku, jenom lehce ji protáhni směrem ven, aby to oko se prodloužilo a zvýraznilo. Výborně. Vidíš, že to neděláš poprvé. Super. Ještě malinko ten vnější koutek. Křasám. Krásný, šikovná. Takže druhý oko ještě, krásně, zase stejně ideálně, když se to povede. Když se to nepovede, tak se to dá vždycky ještě trošku opravit. Super. Tady ti dám výrazný lesk, ale myslím si, že právě ten udělá takový ten večerní efekt tomu líčení. Výborně, jenom to obtiskni a ještě přidej jednou, krásný. A do středu můžeš klidně trošku víc. Super. Ten lesk obsahuje zlaté částečky, takže nám to zase koresponduje s tím zlatým původním nalíčením. Tak děkuju, super.